to čekání, tady máš obří sendvič. Jistě, že si ho zasloužíš, pomůžeme ti. Asi se snaží něco říct. No, promiň, byl suchej, že? Dej si majonézu. Bracho, on se dusí. Udělej Heimlichův chvap. Nemůžu, je moc tlustý. To nebylo moc milé. Má moc velkou osobnost. Pojď sem. 3, 2, 1. Koupit kečup a náladu super mám, odnesu ho domů a na jídlo nakyp dám. Nemohl bych bez kečupu v tomhle světě žít, jenom kečup totiž umí všechno ochutit. Na špagety nebo burger všude si ho dáš, můžeš si s ním čistit uši nebo umít tvář. Pizzu, řízky, těstoviny, prostě to, co chceš. Nebo klidně klouzáčku kečupem namažeš. Morskej hejk, dobrý steak, mlečnej šejk, žádnej hejk. Ránu tvrdí muži kečupem se vzpruží, hranolky či krab a nebo šiš kebab. Můžeš s ním smažit pec, ochutit každou věc. Maso, ryba, řepa, chleba i veganský špíc, jen s kečupem maj ten pořádný říz. A když přijde léto, tak svaly máš jak beton. Navlískáš ní boty, naučíš se noty, vykopeš zákop, vyčistíš sako. Bez veliký námahy zvládneš mít ti podlahy. Knockoutuješ žálího, k životu zbudíš mrtvýho. Každý problém vyřeší, pod stromečkem potěší. Problém navíc není figovat krvácení. Nejradši ho ale mám, tomu říkám pokrok, když si ho pěkně nastříkám na pořádný hot dog. Promiňte, nemohu vám s čistým svědomím prodat tak vysoce kalorické jídlo. Mohl byste si rovnou načepovat 50 kilo horkého sádla hadící do krku. Jasně, to si dám taky. Pane, tolik nezdravého jídla vám může vážně uškodit. Larry, vysvětlím ti, jak moc mám rád jídlo. Jo, nemohli bychom tohle radši vynechat. Možná, že jsi mě neslyšel. Promiňte, ale tvoří se za vámi fronta. Když jsem tě o hranolky žádal, jsem k vám dnes přišel, chcete snad, abych strádal. Křídelka a taky cibulka s nugetkami postraná. Smažené jídlo mám tak rád. Smažené jídlo mám tak rád. Dobře, dobře, přestaňte zpívat. Koučka. Čau, Idaho, můj oblíbený bramborče. Jak se vede? Co to s ním je? Není to očividné. Brácho, jíš tady bramboru přímo před Idahem. On je brambora. Tak dost. Jestli to Idahovi vadí, tak už brambory jíst nebudu. Chutná mi spousta jiných věcí, tak budu jíst ty. Jdu si říct o hranolky. A ty jsou taky z brambor. Z čeho jsi myslel, že se dělají? Z ranostajů? Kroutím hlavou, brácho, jen kroutím. He? Taky z brambor. Klínky? Z brambor. Cmunda? Z brambor. Krokety? Z brambor. Šišky? Z brambor. Patatas? Z brambor. Bramborový salát? Ach jo, nemůžu uvěřit, že jsem byl tak bezohledný, i když to bylo jednou. Každý lupínek byl pečlivě ukrojen a pomalu ponořen do vroucího oleje. Hodně štěstí, milý Idaho! A pak byl v tom vroucím oleji usmažen. Nevíš, kolik je? Jasně. Přesně 3/4. A pak byl naposledy znovu usmažen ve vroucím oleji. Dáš si?
jsem chléb, jenom kroč, jsem fakt moc dobrý chléb. Dej si ze mě krajíc nebo dva, dej si na mě máslo nebo džem. Můžeš mi mít, s čím si přiješ k jídlu každý den. Já jsem chléb, jenom chléb, jsem moc dobrý chléb. Můžeš mi mít, s čím si přiješ k jídlu každý den. Předkládám vám McGuffin. Pohleďte, jako by byl stvořený ze světla. Ne, je to normální burger, jen extra nechutný. Táta hlídá nás, můžu jíst, co mám rád. Dneska vyberu si sám, čím pak zaženu hlad. Dám čokoládu na chleba a k tomu šunky flán. Kečup se sirupem tomu dodají švák.